No, tak já jsem se tady připravil, já jsem měl hraček hodně jako malej, ale prostě nejvíc ze všeho jsem měl ty angličáky nejradši. A takže jsem prostě přinesl pár takových modelů, kterými jsem si hrál a stavěl jsem si chalupě vždycky takový s tím autodrem. Stavěl takový jako domečky a prostě různé silnice a prostě, když třeba bylo po dešti, tak jak byly kaluže, tak jsem jako si budoval rybníky a jezírka. No a měl jsem nejradši tyhle ty druhy takových těch pracovních, jo. Třeba pásáky, prostě různý čluny, jeřáby, jako tohle. A nebo třeba prostě jaký ty terénní auta, jo. Jsem si vždycky představoval jako někde jako buš a tam jsem s tím jezdil. Tak já mám tady sádrový zvířátka, různý a tak, a jako další ještě věci. Já mám tady třeba tohohle toho medvěda, který mu chybí ruka. A já jsem mu nabarvil fixem na černo, aby ji jako měl. Pamatuju si, že když jsme byli na zámku v Konopišti, že tam byl vycpaný medvěd. A že jsem si myslel, že to je on. Tady mám svoji nejoblíbenější panenku, kterou si myslím, že když jsem byla malá, tak jsem měla jako jedna z prvních, protože byla zvláštní tím, že tělíčko má hadrový, jo, je ušitý z hadru a v sobě mělo něco, kdo mi řekl, že když to strčím do vody, tak se mi ta panenka rozpadne. Takže jsem o ní pečovala, takže jsem jí opravdu měla nožičky jenom do té části, než aby se mi rozpadala. Měla jsem o ní docela strach. Nicméně teď už vypadá trošku použitá, je vyplněná a hrozně mi časem na ní začalo vadit, že má vytáhaný to břicho jenom tak, že vypadá skoro jak přepůlená. Já mám tatínka strojvedoucího, takže když mi bylo nějak hodně málo, myslím 5 nebo tak nějak, tak tady ukazuje jenom takové jako fragmenty, které jsou srandovní, nějaký depo a nějakou strážní budku. Ale doopravdy jsem dostal k Vánocům úžasnou věc. Velikánský, já myslím 2 na 2 nebo 15 na 15 nebo 100 na 100 metrů, prostě velikánskou věc, kde byly nasazené vláčky a troleje a všechny ty mašinky a tak. A protože můj tatínek je strojvedoucí, tak jsem dostal mašinu, kterou opravdu, opravdu nikdo nemá. Puklíka, který je úplně absolutní, vypadl mi z něj akorát šroubek a je myslím nejnádhernější. Nejnádhernější na světě. Já jsem z Chebu, tak v Chebu ho neměl vůbec nikdo. Kromě těch vláčků, co měli jako všichni, jo, z té sady, prostě tenhle z těch obyčejných vozejků, tak jsem měl tohohle z toho zvláštního. To nevím, kde se vzal, ale původně to byl vagon, byla to pro mě mašina. A pak jednou mi kámoš, co měl tátu u dráhy, dal, nebo ne, jsem to šlohnul, ale prostě tuhle tu mašinu. A to byla mašina, kterou měl jedině ten kámoš a pak jsem ji měl teda jedině já. Ta mašina, ty svítily světla. A takovouhle dlouhou mašinu neznám kluka, který by ji měl. Tak tohle to je taková Nobl hračka, my jsme s ní vždycky, bylo hrozně složitý to vždycky vyndat a sešroubat, jak byla taková sváteční. A takže vydržela až doteď. A je prostě fotbal, no. No tak toto je strapáč můj. Jsem si až teraz uvědomila, že to je vlastně asi děvča. Já jsem se s ním hrávala teda s ním, když jsem byla ještě úplně malá. A byl perfektní, se s ním dalo takto tancovat dobře. Že byl taky vláčný a celý taky meký. A tak chodil pěkně se mnou. A akorát mal takú jako trošku obrovskou hlavu. A že mne se podobáme, tak. První hračka, kterou si úplně pamatuju jako z dětství, byl tenhle ten medvěd, což mi koupil rodiče, když asi jsem byl stejně veliký. Spal jsem s ní asi, nevím, do 12 let snad. Ale u tuhle té hračky jsem přišel jako poprvé na to, jak je to mezi mužem a ženou v sexu. Jako. Vlastně jako ženská mezi náma nic nemá, muž jo, tak
tak instinktivně jsem vytušil jako přes ty noci, jak to s tím s ženou a mužem tak bývá. Moje oblíbené hračky byly třeba plochá dráha, protože tu jsem si mohl brát do postele, takže to bylo hodně oblíbený pro mě, když jsem byl nemocný. Stejně jako fotbal. Ale tam se mi vždycky z jedné strany nedařilo umístit tu kuličku správně. Takže bylo hrozně těžký s někým závodit. Byla hrát takový jako opravdový zápas, ale do postele byly fakt dobrý. Tak tohle to bylo moje první Lego. Druhý už Lego žádný nebylo, pak mi kupovali rodiče takový jako východoněmecký stavebnice a už nebyly takový dobrý. To Lego fungovalo tak do té doby, než jsem se potkal s tím, že jiný děti mají Lego s daleko menšíma kostičkama, tohle z toho moje Lego potom nenazývali Legem. Tak já mám tady tento vláček, který je nějaký, myslím, maďarský, takový plechový, on tady měl ještě zvoneček. Tady je baterka, samozřejmě to nemám. A jakože to zvonilo a jelo, docela fajn. Potom mám tady nějaké auta, tady toto auto má otvírací dveře. To bylo hrozně důležité, jako, že to auto je nějaké takové technické a mělo tady nějaké škrábance, tak to, když jsem byla malá, tak jsem to musela jako zrekonstruovat. No a potom tady mám ještě to jedno auto, které bylo takové jakoby noblesní. Na to jsem vždycky koukala jenom z krabice, jako z postele na krabici a jako jsem se s tím hrála jenom občas. To je trambus. To dělala Igra. A tady ten na cement, tady ten nákladák, to byl taky trambus. Oni dělali ty trambusy všechny stejný a vždycky tady nahoře takhle přidělali něco jinak. Jako ten muster je vždycky takhle stejný, že tam je jako něco, když se to sundá, jak je to takový namodralý a pak se dělala buď sklápečka, nebo... A myslím, že tyhle byly jako ty nevychytanější, protože jinak to byly samý jako nezajímavý sklápečky a nějaký transporty a tyhle ty dva zrovna si myslím, že byly fajn. Pak jsem měl takovýhle ruský vojáky. Jsem od někoho, potom někdo koupil někde. Jsou takhle jako ruský, jsou červený a tohle byl bezhlavý jezdec. Tak tohle je moje garáž, tohle bylo. Byla nejlepší asi věc tohle. Jako každý závidí, ale to fakt makalo, to bylo dobrý, prostě takhle člověk jako dal, projel to. Tady to když tak mohl takhle jako to auto očistit, tady prostě věc toto. Byly garáže, no, tady to vyjelo auto, to. Já jsem měl Angliky, jako hodně mám Angliků a myslím, že Angliky byly pro mě hodně důležitý a tohle to parkoviště, to bylo prostě neodiskutovatelně strašně důležitý, no. Kvůli těmhle tomu jsem měl hodně kamarádů, kvůli těm garážím, to jako fakt záviděli a chodili ke mně domů, no. To byla taková věc problematická, jakože jsem měl teda hodně kamarádů, ale hodně jich třeba bylo kvůli těm hračkám, no. Tak Lego. Takový malý pytlíček. Vždycky jsem si myslela, že z něj postavím celý dům pro sebe. Vždycky jsem to začala stavět a skončila jsem takhle vysoko. Pak už mi to nebavilo. Ale nikdy mi nedošlo, že ho nemám dost na celý dům. Ale byla jsem ráda, že má ty pěkný barvy. Skvělá hračka. Takovýhle poštovní auto, který má tak malý příběh k sobě a to, že naše matka mě a mému otci vždycky dala za úkol připravit vánoční stromeček. A ten rok jsme měli, každý rok jsme měli jiný. A ten rok jsme měli cikánský vánoční strom. A já se tím vybalím. A to spočívalo v tom, že otec přinesl spoustu rolí krepáku, nakrájeli se na proužky, obalil se celý ten strom tím krepákem, dali se tam svíčky a prskavky a otec prohlásil nezapalovat, dokud nebudou rozbalený dárky. A teď pod tím byly ty dárky večeře a rozbalovala se po večeři a nevím proč, nevím co mě to napadlo a vzala jsem svíčku z toho stolu a zapálila jsem ty prskavky a zapálila jsem celý ten strom. Takže matka nejdřív přišla s utěrkou a pak s celou vanou a uhasila ten strom, pod kterým vůbec nic nezbylo. Všechny ponožky a spodňáry a to, co ty lidi dostávají, schořely. A zůstalo tam jenom tohle poštovní auto, tak to je to, co zůstalo z toho roku. Tenhle počítač, na tom se dali hrát takový jako skvělý hej a on to měl hlavně druhou výhodu, protože tenhle počítač neměl tenkrát žádný monitor, ale připojoval se to touhle zdířkou prostě rovnou do televize. A
Pro mě to mělo taky ten význam, že nejenom, že to bylo zábavný, ale byl to taková ta, ten pocit, že vlastně v té televizi, že v té televizi dávají to, co chci já, a ne to, co tam dávají oni. Čili v momentě, kdy dávali Hospodářský zápisník, tak já jsem hrál Bumjacka nebo Saboté a prostě když byl Monoskop a nevysílali, tak jsem zase hrál něco jiného. A to byl prostě takový osvobozující pocit v té době. No tak já jsem se rozhodla, že vám ukážu dva typy svých hraček. A to jsou hlavně teda puzzly, které jsem dostávala vždycky k Vánocům. To jsou ty UNICEF puzzle. Tohle byl ten první. A myslím, že taky asi můj nejoblíbenější, protože tam jsou vždycky jako děti různých zemí, které se drží za ruce. A uprostřed je vesmír a taková nějaká zvláštní hvězda. A pak jsou tam vždycky zobrazený jakoby krajiny, odkud ty děti pocházejí. A mě vždycky na tom hrozně fascinovalo, jak tam byly po kraji toho puzzle, byly nápisy vlastně v různých jazycích, že to je UNICEF puzzle. To je věc, která nevím, jak se jmenuje doopravdy. Jediná věc, která funguje, je, protože to mám v originální krabici, teď jsem to našel někde doma, tak se to jmenuje Ür Auto a je to z Maďarska. A když jsem to dneska zkoušel rozpojízdnit, protože to bylo jediné, co mě na tom bavilo, že to jezdilo, tady to ještě mělo radar, a ten jsem ztratil nebo vyhodil, já jsem z těchto věcí nikdy neměl dobrý pocit. Tak jsem si hned vzpomněl, protože to neběhalo, že se to muselo podkládat papírem, jak tam prostě lítala ta baterka. Tak to je teďka moje nejmilejší věc. Potom tady mám teda figurku, to jsem měla nejoblíbenější, protože to bylo těžké je sehnat. To je tadyhle ten E.T. A ten byl skvělý, protože já jsem si do něj dávala bonbony, takhle on měl tu hlavu jak odendavací. Takže já jsem si do něj dávala lentilky. A taky jsem ho nedávno malovala. Tak já zase to... Tu krabici vlastně přivezl táta z Japonska, takže tady je takové jako... vidět, že jako japonská verze Lega, že tady jsou nějaký nápisy na tom a díval jsem se, že je z roku 1979, což mě teda docela překvapilo, že už je to tak strašně dávno. Tady jsou dokonce takové jako originální k tomu nějaký katalogy jako s nějakýma krásnýma Japoncema a ty taky prostě byly takovým určitým, jsem si to prohlížel někdy, jsem si prostě říkal, že to by bylo krásný prostě tady mít takovou tu velkou stavebnici třeba, že nebo nějakou takovýhle město, že jo. Moje nejoblíbenější hračka byl asi tenhle ten malý obchůdek, který jsem dostala asi tak v 85. roce, nebo možná o pár let dřív, a naši mi ho koupili v Lasanu, což bylo takový přímořský městečko, kde jsme byli na jachtě a naši mi to tam prostě koupili v tom hračkářství. A pořád se dokupovali další a další části a tak jsem se i kompletovala s tím, co jsem třeba už měla doma nebo tak. Ale jsou tam hrozně takový srandovní detaily, jako třeba ty košičky, že mají prostě až do detailu vymakaný, nebo že ty mlíka jakoby jdou stavět na sebe ty jednotlivé části těch prostě v čem to je skladněný a tak, a prostě jsou tady takový malinký bábovičky a různý kousky masa, takový ty typicky německý takový housky, který byly vždycky z takových dvou kousků udělaný. No a prostě mělo to všechno, se mi to hrozně líbilo a pořád jsem si to stavěla dokola. Já jsem si předtím vůbec nedokázal představit, když jsem chodil do kroužku programování, který mě v podstatě vůbec nezajímalo ještě, tak tam jsem měli počítač, který se jmenoval Ohio 2, a byl tak nesmírně omezený, že se to s tímhletím vůbec nedalo srovnávat, ale já v té době jsem si vůbec nedokázal představit, že by nějaký počítač mohl prostě zobrazovat něco barevně. A když jsem se potom dozvěděl, že existuje takováhle nádherná černá krabička, která má ještě v logu právě tu duhu, tak jsem z toho byl naprosto unesený. Takže tohle je můj nábyteček, se kterým jsem si hrála hodně často, když pršelo. Dávala jsem do něho panenky, takový ty za 5 korun, co se
jim tahali ručičky a nožičky na gumičce. Líbil se mi hlavně proto, že je takový lidovej, současně umělohmotný a hezky barevný. Ale moje nejoblíbenější hračka tu už nemám a tu jsem tam právě měla. To byla rodina ježičku, který byli jako, vypadali jako lidi, ale měli hlavu jako černoši, tak já nevím, jestli to byli spíš černoši nebo ježci, ale ty tam prostě figurovali a teď to bez nich teda není ono. Tak jsem měla tu televizi, na který to stojí, tu měla asi každý. Kostýmy jsem si šel sám na ty loutky, ale přišel za mnou jeden kamarád, Jirka Tymich se jmenoval, a ten jako mi říkal, že natočíme spolu nějaký film a žena pana Ježka už je kostým vojáka. Tak jsem ho teda půjčil, no a týden, 14 dní a pan Ježek furt nikde. Tak jsem říkal, no to je nějaký divný. A tak jsem furt za ním chodil a říkal mu, hele, už máš ten kostým na toho pana Ježka ušitej. A on, jo, ale ono to jde jako pomalu a počkej. A asi za měsíc už jako nám došla trpělivost a říkám si, kde ten pan Ježek je. Tak jsme šli za ním, já jsem musel dát nohu mezi dveře a on mi říkal, nastav ruku. A dal mi pana Ježka a on jak chtěl na něj ušít kostým, tak mu ustřih ručičky. A on měl takový jako dutý tělíčko, ty ručičky zajeli dovnitř. A prostě, prostě už byl nepoužitelný, no. To byl jako velice smutný konec. A toto je další chlapček. Já ho mám pro toho leho, aby bylo vidno, že je chlapček. A s tím jsem zahrávala normálně, jako s bábikou, akorát jsem se cítila strašně špeciálně, že je to chlapec a to byla taká jako rarita. Já bych vám ukázal asi tady tu hračku. To je jedna z mnoha tohohle typu angličáků. A tady ta byla úplně výsostná v tom, že byla tak pevná, taková jako do ruky. A otvíraly se dveře a na to, jak se s ní hrálo, tak vydržela kolečka, všechno má, to v pohodě. Pak to bylo teda klasické angličáče, ček. A pak jsem si tady vzal kostičku Lega. To jako Lego mě docela doprovázelo celým dětstvím. To je jako racionálno takový. A z toho možná vlastně teďko třeba dělám architekturu a myslím, že to má jako nějakou návaznost na to. No a pak tady mám ještě podobný typ. To bylo Merkur. Česká stavebnice, myslím, že byla česká. A ta vrtule jako. Ta prostě to byla tak vymyšlená věc, že za ty 2,50 marky to udělalo spousta radosti. My jsme tenkrát byli na takovém jako zámku se všema těma pionýrama. A všichni prostě jako to natáčeli, ono to zase to tak moc nevydrželo, ale já, protože už jsem měl s tím zkušenost, tak jsem věděl, jak si tu věc jako uchránit, taky jsem si ji podepsal, že jo. Pak stačilo prostě jenom se táhnout. Prostě je úžasný. Z mých hraček se zachovala například tato dřevěná stavebnice. Zakoupena v Koméniu. Vypadá trochu nudně, ale je to pravé dřevo. Je dobrá v tom, že se z ní dá stavět cokoliv, protože je taková univerzální. Jsou tam všechny takové základní geometrické tělesa. Třeba dokonce dutý válec, koule samozřejmě, krychle, hranoly. Seřízlý jehlan, seřízlý kůžel, polokoule. Tak na nejoblíbenější tady z těch věcí jsou tyhle ty. Tady je Otto, Garfield, He-Man. Tímhle byl nějak, no.
Nevím, jak se jmenuje, jsem zapomněl. Třetí jsem nechal někde. Ne, tady. Ještě třetí tady, to jsou jediný tři. Jeden jsem našel v Německu na půdě. Pak ještě mám tady, jsem vzal tyhle ty smurfy, šmůlové, no. Jich asi 49, tady jich mám, takovou menší sbírku. Tak já jsem měla v dětství takovou zásadní fobii a to bylo, že každý večer, když jsem šla spát, tak jsem ležela s otevřenýma očima na patrové posteli a po všech zdech se takhle ke mně plazily hadi. Jo. To byla taková halucinace menší a proto jsem měla tady tyhle všechny zvířata, hlavně zrska, který jsem si každý večer naskládala kolem sebe na polštář, aby mě chránili. Jo. Takhle všechny úplně jednoho vedle druhého. Vycpávala jsem s nima ty škvíry mezi tou postelí a tou zdí, jo, aby mě prostě chránili, aby ti hadi se ke mně nemohli dostat. Takže já mám takovouhle ochranou gardu, která prostě bránila všechny ty škvíry v té posteli, aby ti hadi, ale oni se stejně někdy dostali, ti hadi, do té postele, takže to jsem potom utekla za rodičema. Ten třeba tenhle bagr, který je pro mě hodně důležitý, protože od té doby, co jsem, já jsem ten bagr našel, jo. Oni ho naši jako uklidili někam na skříně, já jsem ho samozřejmě, to měl by nějaký dárek a on poměrně jak je na té skříně, tak byl jako vidět a má to docela dobrý tvar. Možná, že od té doby mi jako zůstalo, že furt používám ten plast a furt tyhle kvíle ty jásavý barvy. No a od té doby jsem furt někde chodil, hledal někde za skříní nebo za postelí nějaký hračky. No a furt se něco hledal, to taky makalo. No. Moje dětství končí digitálníma hodinkama a Rubikovou kostkou. Potom taky taková další samotářská zábava pro nedělní odpoledne byl meoskop, do kterého se strkaly stereoskopické kotoučky a ty se dali koupit úplně všude. A vždycky tam byly nějaké hodně zajímavé věci, třeba Vysoký Tatry nebo Kokořín. Moje oblíbený byly veltrusy, protože tam byl takový jeden hezký záběr nějakých maleb na stěně, ale potom v závěru se objevovaly takové docela zajímavé věci. Takže třeba tady mám raketoplánem ke měsíci a je to kreslený. Ten raketoplán vypadá trošku jako to sovětský Tu-144 nadzvukový. A je to tak trochu jako Ládínek Smolík. No, tak tady vám třeba předvedu zvuk třeba tohodle. Právě, že zajímavý na těchto hračkách je to, že vydávají takový hodně specifický zvuky. Tak to je tohle. Vám ještě předvedu. Tady to byl můj takový nejlepší kamarád. Šášel jsem mu říkal. No a to, a jako jenom, když jsem vždycky uklízel a jako vyhazoval jsem nějaký starý věci, tak už, tak jako vždycky jako přišel mi do ruky a rozmýšlel jsem, jako když jsem byl už větší, jestli ho vyhodím nebo ne. No a taky jenom jsem mu pak utrhnul tělo a vyhodil jsem to tělo. A hlavičku jsem se nechal na památku. Druhá část mých hraček, asi ta nejdůležitější, je ďábík a ty ostatní. Tohle je ďábík. Tohle je ďábinka. Já bych rád představil tady to auto, který je sice dobově trošku starší, protože jsem ho jako dítě zdědil po bratránkovi z Karlových Varů. Je to japonská záležitost a bylo zajímavý v tom, že se pohánělo tady tím dynamem, kterým se točilo a to auto jezdilo. Tak můžu předvíst takhle. A vzpomínám na něj proto, protože jsem ho měl vlastně celou dobu mimo provoz, bylo rozbitý, protože tam nebyl tenhle ten konektor. A já jako malý dítě jsem nebyl na tom tak dobře, abych to dokázal spravit. A v podstatě
jsem musel čekat dlouhý roky, než přijel můj strýček z Bulharska, který je pilot. A když byl sám doma a čekal na to, až se rodiče vrátí z práce, budou se mu věnovat a povedou ho po těch pražských hospodách, tak z dlouhý chvíle mi vyrobil tady ten úžasný konektor. A ještě tady mám nějaké mončičáky. Takového a tady mám takového, na kterého jsem ušila obleček, tady má i na ocásek obleček. No a potom tady teta, jsem donutila tetu, aby mi upletla čepičku a šáteček, takové také ty rychlé věci. No aby mu nebyla zima zkrátka. Třeba tadle tu sanitku, na kterou mám takový útrpní vzpomínky, protože když jsem dostal tu sanitku, tak asi dva měsíce potom jsme od rodičů dostali takový malý morče a nutili jsme ho, aby se tam vešlo ty sanitky. On byl už asi dostatečně jako veliký, bylo to. A za den nám umřelo. Jsme ho utrápili, jako bylo to docela smutný. Letní domečky a letní auta. Protože jsme měli zahradní nábytek a vlastně stačilo dát dvě zahradní židle k sobě, takhle. Přesto přehodit deku, nějaký dvě dvířka, a poklici nebo nějaký kolečko jako volant a bylo perfektní auto. Z toho auta vlastně mě zbyly dvě věci jediné. Asi nejdůležitější. To je tachometr, který jsem mimo jiné taky předtím měl na kole. Oranžovej Pionýr to byl. A k tomu se váže pěkná příhoda, že na tom kole jsem se strašlivě vyboural prostě s nějakým saltem, protože právě tenhle tachometr, nebo to ústrojí, který klepe o ty kolečka, vlítlo do prudkým kopce, vlítlo do drátu a prostě přiletěl jsem a měl jsem otřesy mozku a tyhle ty věci. Pak se ten trachometr ztratil, asi před dvěma lety jsem ho náhodně vykopal při kopání křenu na zahradě. Takže to jsem měl teda jako velkou radost, takže tachometr existuje. A pak je tele řadící páka, to jsem našel až dneska dopoledne. Já jsem nedoufal, že vůbec je, my s tím do dneška kardláme vajíčka. To bylo takhle vlastně zaražený v té trávě a tím se zřadilo. Když jsem hledala všechny ty hračky, tak na medvěda si vzpomínám nejvíc a měla jsem ho nejdýl i u sebe v pokoji vystavenýho a vůbec to byl takový jako parťák. Ale nevím, jestli jsem ho dostala nebo... No nevím, mám starší sestru, tak myslím, že všechny věci jsme tak různě dědili. Myslím, že jsme se o ně i hádali, takže asi původem je sestry. Nemá jméno, protože byl vždycky tak velký, že to byl prostě medvěd. Když jsme měli ještě jinýho medvěda, tak prostě jméno nemá, protože to medvěd. Takže to je takový traktůrek, já si o něm teda nic moc nepamatuju, ale jsem si jenom teďka vzpomněl, že jsme kdysi zapíchali tady ty kolečka žlutý do pískoviště a nachytali jsme sluníčka, broučky, berušky do skleničky a mysleli jsme, že to bude stroj a že ty sluníčka to budou pohánět a že bude svítit i v noci, tak jsme čekali a zetmělo se a tak nesvítilo to. No. Mám bráchu a ségru a vždycky to bylo o tom, že který nepojede a potom který rychleji vypadne a narazí do mantinelu a kdo zase pojede místo něj. Nevím, to se nedá popisovat. Který zjde rychleji? Nevím, střídavě. Vždycky jeden byl nejlepší. Asi brácha, ale nevím s kterým. Já myslím... Nevím. A stavili jste osmičku nebo takový ten ovál? Obojí, ale myslím, že většinou ovál. A co bylo lepší? Osmička. Tak mojí nejoblíbenější hračkou byly Angliky. Dostal jsem je už od raného dětství, takže tohle je jeden určitě z prvních, je hodně ohraný, nějaký BMW. Pak tady nějaká policie, to vím, že mě tenhle štval, protože špatně se mu točily kolečka. A vždycky jsem si je dával do kapes, když jsme třeba jeli na chatu, jsem si je nastrkal do kapes. A byly takový mobilní a hrozně mě bavili. Vždycky jsem si je vytahal na koberec do obejváku a jezdil si s nima. A hodně jsem si s nima vyhrál. Vždycky jsem si pustil nějakou desku, urvínka. Jezdil jsem si. No, já jsem si jako malý chlapec vždycky přál získat co nejvíce kusů bojové techniky, abych si s nimi mohl hrát. A bohužel tehdejší trh toto neumožňoval, takže bylo nutné si je vyrábět. Takže já jsem si vyráběl takový tanky z papíru, později jsem inovoval i to, že jsem dal otáčet hlaveň a i různou jinou vojenskou techniku.
S tím, že když viděl můj otec mé snažení, tak si vzpomněl na své dětství a zdání legitimity pro tu jeho činnost, tak jsem byl já, takže maminka příliš nekřičela, když se celá odpoledne věnoval výrobám takovýchto vojáčků z Moduritu. Já jsem ho následoval, takže jsem si vyráběl svý, který nebyly tak dokonalý samozřejmě jako ty jeho. A později i tu bojovou techniku vyráběl on. Tohle považuji za jeho v podstatě zásadní vrchol. Stejně tak jako bojové vozidlo pěchoty. To letadlo je jedno jako z hodně letadel, protože jsem furt dělal letadla. Takový nejhezčí. Velký Lancaster. A tohleto autíčko bylo dřív natahovací. A teďka ono moc nemaká, ale je úplně jako omlácený, protože jsem ho hrozně měl rád. Taky nevím proč, možná že takový sportovní. Taková bábetka. A to bylo od nějaký, myslím, že z Ruska, nebo nevím, od nějaký rusky jako známý babičky jsem to dostal. To je kapslíkovka, to byla docela frajeřinková, jako takhle se to otvíralo a to už je uhomený ten čudlík. A tam dovnitř dali ty kapslíky a takhle jako tady to vylejzalo ven a takhle to střílelo právě. No ale to už právě jako vůbec nefunguje nic. Takže tady to je pivíčko z pouti. Vidíte, že ten obsah už tam není. Já jsem si přesně nepamatoval, co tam vlastně tehdy bylo. Všichni říkají, že to bylo nějaký, co, nějaký želé nebo jo. Opravdu byla nejlepší ta pěna, já už nevím. Tak ta výstava se jmenuje nějak Staré zdroje nových směrů. Tak to je věc, která mě determinuje dodnes.